Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Hnutí SPD má zcela transparentní financování a průběh volební kampaně, na rozdíl od drtivé většiny ostatních parlamentních stran, které dostaly pokuty. Konstatoval to dnes na základě dlouhodobého zákonného šetření Úřad pro dohled nad hospodařením politických stran. Pokutám se vyhnuli pouze SPD a ODS. Pokuty za netransparentní kampaň dostali Piráti, Hnutí ANO, KSČM, ČSSD, Hnutí STAN, TOP 09 a KDU ČSL. Tady vidíte, jak tyto strany lžou, když mluví o své transparentnosti. Opak je pravdou. Vzpomeňte na představitele Pirátů nebo tzv. Starostů STAN, pana Farského a Gazdíka. Co vám nalhávali před volbami? A vzpomeňte, jak naše hnutí SPD všechny tyto strany neustále pomlouvaly a pomlouvají ve spolupráci s podvodnými novináři z Babišových stranických médií, to znamená Mladá fronta Dnes, Lidové noviny, Lidovky.cz, iDnes.cz, spolu s médií tuneláře Bakaly, to znamená tunelář Bakala vlastní Hospodářské noviny, Týdeník Respekt, internetovou televizi DVTV a server aktuálně.cz a spolu s dalšími podvodnými médii, jako je Česká televize, server Echo 24, Seznam zprávy, info.cz a další. Nemá smysl sledovat taková média, která prokazatelně lžou, jako když tisknou, jenom proto, že někoho nemají rádi a chtějí ho prostě poškodit. Je to ztráta času. A na závěr mi dovolte, abych poděkoval všem našim voličům za podporu a slibuji, že budeme nadále dělat transparentní politiku a neúnavně prosazovat náš politický program. Co si o tomto myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají českých zmanipulovaných a prolhaných médiích. A já vám děkuji, že jste našli můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.